Pohár pro vítěze 130. Velké pardubické se Slavia pojišťovnou je připraven, ale to, zda se letošní jubilejní ročník našeho nejslavnějšího dosti uskuteční, zatím zůstává ve hvězdách. Ředitel dostiho spolku Pardubice, pan Jaroslav Miller, dnes prezentoval mlhavé výhledy. Teď je to tady závislé na politice, na hygieně, mimo dostivý spolek. Jak se vyrovnáváte aktuálně s tou situací? Tak já musím říci, že v průběhu té netradiční sezony jsme se poměrně vyškolili, takže jsme poměrně operativně schopni přijímat různá rozhodnutí a měnit ty scénáře. Nicméně blížíme se k samotnému vrcholu, ke koňskému svátku, k Velké Pardubické, takže to napětí vstoupá. Já věřím, že to všechno dopadne dobře a že budeme schopni i ten letošní ročník v těchto obtížných dobách uspořádat. Na tiskové konferenci, která proběhla tady netradičně v prostorách pedoku, padlo, že dostihový spolek se musí chovat jako řádný hospodář a že musí dobře zvažovat, vyvážit na jedné straně rizika pro společnost, na druhé straně podporu dostihového sportu. Jak vidíte vy tuto potřebu to vybalancovat? Protože samozřejmě, pokud by se Velká Pardubická nekonala, byla by to obrovská rána, zejména pro dostihový provoz. Tak samozřejmě, to je fakt. My jsme pouhou, a to říkám v uvozovkách, pouhou korporací, obchodní společností, takže skutečně já jako její správce a ředitel musím přistupovat ke všemu s péčí řádného hospodáře, takže to je fakt, který musíme respektovat. Na druhou stranu je tady další optika a to je jakási tradice, udržení kontinuity, pořádání historicky významné události. To má samozřejmě velikou váhu a jak jsem řekl, my uděláme všechno pro to, abychom dokázali najít to propojení a letošní ročník uspořádali. Náš rozhovor se odehrává v době, kdy ministr zdravotnictví prezentuje poslanecké sněmovně své zdůvodnění pro uvolení nouzového stavu. Co z těch různých faktorů, protože už teď víme, že pokud se Velká Pardubická uskuteční, tak za řady omezení, nejspíše bez diváku a tak dále, co je z pohledu pořadatele nejtěžší omezující faktor? Tak samozřejmě my vnímáme ten průsek informací, ale to oficiální vyjádření ministra zdravotnictví pro nás bude zcela zásadní, protože to by nám mělo odpovědět na tu otázku, zdali budeme schopni v rámci nejenom našeho realizačního týmu, ale i těch realizačních týmů z pohledu účastníků, jestli budeme schopni to v těch počtech, které budou stanoveny, uspořádat. Padlo už dříve, že spolu dostihového spolku by bylo optimální, kdyby tady mohlo být alespoň 1000 lidí. To je poměrně přesná hodnota vyčíslení počtu nezbytných lidí pro organizaci celého odpoledne. Z pohledu dostihového spolku by bylo ideální, kdyby tu mohlo být 30 000 lidí. To je fakt. Ta účast 1000 je skutečně ta minimální účast pro to, abychom byli schopni celou tu organizaci zajistit. Probíhají jednání mezi dostihovým spolkem a jockey klubem, protože počítám, že pokud by bylo nutné dále šroubovat dolů ty počty lidí, tak třeba anglický dostihový provoz jednu dobu přistoupil i k vyloučení majitelů, respektive i letos česká sezóna takto začala. Bylo by třeba i toto ve výhledu uspořádat Velkou Pardubickou, ale třeba jenom z částí těch opravdu nezbytných přímých aktérů? Máte pravdu, byl to scénář, který jsme zaznamenali i na domácí scéně. To znamená, že jsme tu skutečně jeli v režimu takzvaných guest listů, kde jsme omezovali počty nejenom návštěvníků, ale i účastníků. Takže pokud bude situace taková, že uvidíme, že je možné pořádat Velkou Pardubickou s nějakým, řekněme, ještě možným početním omezením i z řad účastníků, tak bychom do toho s největší pravděpodobností šli. Na oficiální tiskové konferenci padlo datum 7. říjen jako další zasedání představenstva, kde by se mělo rozhodnout. Lze to tedy chápat tak, že do 7. října nebude jasno, nebo je to nejzazší termín, kdybyste chtěli rozhodnout? Já si myslím, že jasno už bude dříve. Jak jsme tady zmínili, jsme obchodní společností a musíme přijímat rozhodnutí na úrovni představenstva společnosti. To znamená, že my jsme takovéto představenstvo absolvovali v tom dnešním dnu a vzhledem k tomu, že ta situace je mimořádná, tak se všichni domníváme, že k celé té události musíme zaujmout
to konečné rozhodnutí, zdali Velká Pardubická bude, nebo jestli bude, ale v jiném režimu. My se to zřejmě rozvíme někdy koncem tohoto týdne nebo začátkem příštího a dali jsme si tam ještě alespoň 2 dny na to, abychom si celou záležitost vyjasnili a přijali ta poslední rozhodnutí. Je ta situace opravdu navozená tak, že jde vyloženě pouze o ten palec nahoru nebo dolů, protože konec konců možnou cestou by mohlo být i lehké odložení o několik týdnů, když ministr zdravotnictví zdůrazňuje, že řada těch avizovaných opatření bude omezeno, dejme tomu na 14 dní. Velká Pardubická už se v historii konala i v listopadu, což teda nemyslím, že by bylo pro 21. století, ale třeba konec října. Takové nápady napadají třeba? Takové nápady se samozřejmě nabízí, ale myslím si, že to není zcela dobrá varianta. Jednak nejsme schopni dopředu predikovat, jaký bude vývoj. S pohledem na tu aktuální situaci se bohužel zdá, že nebude zcela optimistický, takže to je jeden úhel pohledu. Na druhou stranu si musíme také uvědomit, že se nejedná o žádný koncert, o žádné divadelní představení, ale o sportovní a velice významnou sportovní událost, takže je to i otázka načasování formy. My víme, že ta sezona v letošním roce byla velice nestandardní. My jsme v podstatě odběhali všechny 4 kvalifikační dostihy v letních měsících, v srpnu a v červenci. Věříme tomu, že i majitelé, trenéři, jezdci časují svoji formu a myslím si, že by to bylo skoro nekorektní. V termínové listině je ještě jeden dostihový den tady v Pardubicích, plánovaný na 24. října. Samozřejmě teď je pozornost upřená na Velkou Pardubickou a všichni doufají, že Velká Pardubická proběhne. Ale pakliže by došlo k té nouzové zamítavé variantě, je třeba tento termín jako něco, čím by se dalo dostihové scéně, dostihovým účastníkům kompenzovat asi ne Velkou Pardubickou, ale prostě, že by proběhly tady dostihy ještě, kdyby teda aspoň části koní mohla startovat? Tak je to termín, který je zapsán v té naší termínové listině, takže s tím zatím počítáme. Je to samozřejmě otázka vývoje, jak jste řekl, veškerá pozornost se teď ubírá opravdu směrem k Velké Pardubické. Co bude za 14 dní, uvidíme, a co bude za dalších 14 dní, doufám, že už dokážeme predikovat. Děkuji, velice držím palce za celou dostihovou scénu a jaký bude osud tohoto poháru vedle nás se rozhodne v příštích dnech. Děkuji vám.